Ahoj, já jsem Ihaček352 z kanálu HardGames.cz a já vás vítám u dalšího Let's Play z Balistiku. Takže já vás vítám u dalšího Let's Playe a hnedka v první řadě se vyřídíme pár žádostí, které jste mi poslali o přátelství. Hnedka mi tady vyběhlo, že tady mám 3 nový vlastně lidi, co mě chtějí do přátel. Tak nevím, jestli jste to vy nebo někdo jiný, nějaký Alanko, Alexa, 1.4 něco a gfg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 gf
jestli je někdo online. A všichni jsou offline. Co je vůbec site? No, tak. Nic, samozřejmě, můžete si mě vždycky přidat jméno i až 352. Kdybyste to chtěli. Tak. Dnešním let's play bude trošku jiný než ostatní. A to tak, že skoro vždycky jsme si dávali, že to bylo buď na ty pointy, že obsazovali, anebo to bylo na týmy. A dneska si dáme každý proti každému, prostě free for all, nebo jak tak se to jmenuje. Prostě je to, tam střílíte po všech. A budou dokonce i dvě postavy. Protože jak říkám, už potřebujeme dodělat toho snipera, taky na ten 16. level. Takže si dneska s ním dáme jednu bitvu a pak si dáme z brokovnici taky něco. Takže jdeme na to. Po první si dáme tu brokárnu. O, dáme si nejdřív tu brokárnu. Ona zase nabíhá. Dobrý. Jo. A ona běhá na poprvý. Tak, co tady máme za brokovnici? Tuhle. Klasiku jenom, ale takový tam jenom takhle označím, ale samozřejmě koupíme. Právě chci ten sniper dodělat, aby jsme mohli i tyhle zbraně, jo. Berserker, tak my bychom třeba mohli teď tuhle brokovnici, kdybychom to měli odemčený, ale nebudeme si dělat chutě. Vybuď tady na tu brokovnici můžeme tohle. Ale já právě nevím, já si myslím, že je to právě strašně slabá brokovnice, já jsem jednou měl. A mně přijde strašně slabá, jako. No, je? Tady vidíte, jo, ten má 18. A tady ta má taky 18, jo, a přitom je mnohem levnější. A tu ta má 19, jo, tu ta je i silnější, jako. Já bych asi pořídil tuhle, já si myslím, že není co řešit. A moment, jenom ještě kouknu na jednu věc, kde je taková jedna dobrá. No jako, aha, oni ji přesunuli sem. Tuhle jsme tehdy měli a tady ta brokovnice je dobrá, ale koukám, že ji trošku předali. Původně byla někde tady. No, nevadí, no, tak asi zjistili, že je moc dobrá. 18, 13, 10, 19, 13, 10, já bych dal tuhle, koupíme jí, to je aspoň levnější. Tak tolik neutrátíme. Samozřejmě si koupíme i toto. Taky tu obranu si pořídíme, tak. No a jdeme teda na to, takže toho máme, ještě mu nastavíme zbraň. Tak. Skills, jo, to má tady nastavený. Co má brokovnice jakoby za schopnost, jako tady mají hodně postavy, tak musím říct, že ani nevím, můžete mi to napsat do komentářů, pokud víte, ale mi nějak připadá, že ani nějak nic, že by měla nějakou super schopnost, jako třeba tank může střílet ještě, když jakoby už je zabitý, sniper je průhledný, ninja taky, takže jako nevím, jo. Dáme náhodnou mapu a právě tohle to free for L. A je to každý proti každému. Tak. Takže nevím, co on má jako nějakou schopnost. Ježíš, tahle mapa. A tuhle mapu nemám tak rád. A já teda, abych se přiznal, tak ani nemám rád takhle moc to každý proti každému. Ale řekl jsem si jako, za prvý jsem to dlouho nehrál, nikde v žádných hře. A za druhý, tak chce to trochu změnu. Takže jako jsem si řekl, no tak hold, musím taky to někdy dát. Sice to fakt nemám moc rád, ale tak co se dá dělat. Tak. Čekám, až to naběhne. Něco jsem chtěl říct. Jo, něco důležitýho, co se týkalo balistiku. No. Tak nic. Samozřejmě jsem si úplně vzpomněl. Ještě se chci, jo dobrý.
Já vždycky, nevím, jestli si to zapomenu snížit nebo ne, že? Tady toho, tak. Respawn. Tak. Tady budeme chodit asi jako při zemi, kolem těch sudů. Jo, každý proti každému, super. Teď mi to, když jsem si říkal, kde jsem se to objevil, proč nemám žádného týmu. Dobrý kill s brokárnou, to jde hnedka. Ne, jak to, že jsem ho nezabil? Já vím, že to je nablízko. Jsem byl hodně moc daleko, no nevadí. Ale tak jako, dá se do toho každý proti každému budu se dostat. Ale lékárnička, dobrý vědět. Počkej. Oni sem půjdou. Já slyším. Au. Ne! No jako já jsem ho viděl, že já jsem mohl střílet dřív, jenže to bych mu neubral nic, jo. To je nevýhoda tady toho, že já tam musím doběhnout, no. To jako je tady blbý, že jo. Jsem neměl proti němu takhle přímo běžet. To jsem dělal asi trochu i chybu. Ale jako musím říct, jako není špatná ta brokovnice. Ne, cože? On mi dal headshot. No, kdyby mi nedal headshot, tak ho asi i zabiju. On by to nestihl do mě nastřílet. Ty kráso, ten měl štěstí, on mi dá, on se prostě trefí na ten headshot. To prostě je naštve. Já zvěděl, jak nám to každý proti každému bude se sniperem. Ej, jak to, že taky zemřel? A to se mi nelíbí tam ten. On ho zabil někdo. Teď půjde po mně. Au. Přestává se mi to líbit. Jo, přestává se mi to líbit. Schovat. Ej, ej, ej. Tohle nevypadá na to, že jsem nenápadný. Myslím si, že o mě ví každý. A mám takový divný pocit, že jsem všichni střílí. No, já si jenom kouknu. Já jenom čekám, kdy tady odtaď někdo vyběhne. Já musím rychle dolů, pojďte, čup. No jasně, uber si ty životy. Jo, ještě se trefit, no. A pak ten zádu za mnou. Hele, tenhle ninja mě jako štve. On taky patří mezi první. Koukám jako. Ale docela mě štve jako. A jen si to tu docela kýví. Ej. Ona asi brokárna je lepší asi jako když je to v těch týmech, si myslím. Protože přece jenom jak to musíte být na blízku, tak asi spaňský kryjou třeba ze zadu nebo takový. Ještě se trefit! Já se musím trefit! No, to by nebylo špatný se občas s tou brokárnou trefit. Já vím, že se s brokárnou nemusí moc mířit, jako jo. Ale jako přece jenom aspoň se trefit, jako přibližně kolem toho těla, by taky nebylo špatný. Říkám trefit! Ne, ne, chápete to? Chápete to? On stojí metr ode mě a já se do něj netrefím. To prostě mi mozek nebere. Já už bych taky rád někoho, co jsem zabil. Já jsem zabil jednoho na začátku a konec. Au, něco po mně jede. Vím, že tady nejsou auta, ale prostě to po mně střílí. No, trošku sprintuj, ty blbe. Ej, to není on. Aha, v pohodě. Já tam střílím do stínu. Fakt, tam střílím do stínu. Oh, mám rád tohle. Dobře. Koukám, že to tady s tou brokovnicí asi... Teď nevím. Jako, jasně, že mi tady jde s brokovnicí, jakože na ní nejsem zvyklý. Já s brokovnicí mi to jde, ale na jiný hře, na Warface, jestli to znáte, tuto hru, tak tam mi to s tou brokovnicí jde úplně libově, protože tam se vždycky sklouznu, tam jde sklouzávat se, že vy sprintujete a pak se sklouznete po zadek. Takže to je úplně libový. Když se před někomu rozběhnete, začnete si klouzat, zajedete mu pod nohy a střelíte. Pojď sem! Už taky někoho chci zabít! Jo, já jsem někoho zabil.
Jako jediné, co vidím tak nějak výhodu toho brokovnice, že má dost životů, jako i bez toho té obrany, co jsem si koupil, tak má i tak má 190, jo. No, tak to je asi tak jediný volen, co jsem dokázal. Ne! Ještě, že mám tu obranu. Jde toho po mně trošku... zabil jsem někoho. Aha. Aha, někoho zabil. Ani si naškrtnul. Hihi. Au, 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 životy, dělej. Životy! Tak. Dážiš. Ne, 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 ne. Aha, to asi neprostřelím. Prej, ne. Ne, tref se, tref se, trefí, trefí se. Jo. Možná bych se mohl trefit občas. Mně to zase dneska jde. Bych možná mohl házet ty granáty. No ale tak nějak jako, trošku jako inteligentně, no. No. Super. To jsem mrtvej, tenhle mě zabil už nad milionkrát. Ach jo. Jo, nejsem poslední, jo. Já nejsem poslední. Jo. Chápete to? Nejsem poslední. Jo, tak. To se mám. V pohodě. A zkusíme. Čekám chvilku. Ne, dobrý. Jdeme dál. Tak. Tohle byla tedy jedna bitva. Teď si dáme teda snipera. Taky každý proti každému. Takže se docela zvědav. Jo, tam vlastně tu sniperku koupenou máme. Tak to ani nemusíme nějak to. Každý teda taky každý proti každému a jinou mapu. Tam tu nesnáším tuhle, prostě tu jej nesnáším. Absolutně. Prostě dáme klasiku. Tak. Já se za ní omlouvám, že ji furt dávám, že v každém videu. Na ní jinak nedávám, ona tam padá i dost často, ale prostě to je nejlepší mapa. Bez debat. No, nevím, jak to s ní půjde, každý proti každému jako s tím sniperem. No, ale co se dá dělat? Už to máme. Super. Tak. Dobrý. Jo, ne, my chceme snipera. Snipera! A je tuto, tak. Potom dáme, pokud tady to bude krátká ještě, tak dáme ještě potom třetí. Až tak bychom dali buď toho snajpera nebo toho brokovnici. Když se z toho radši toho snajpera, aby jsme si už ho konečně vyexpili a měli už ty nové zbraně. Pak třeba si dlouho, já vím, že si ho bereme docela dost často, ale potom, co bychom měli už tam ty expy, tak už bychom ho potom nepoužívali vůbec. Hele, vím, že tam je, že on je tady nějaký. Ne. Hele, tak ono by to s tím sniperem nemuselo být tak špatný. Netrefil. Jo, kill. Jsem tady i vedle životu. Nežiš, ten má tuhle tu zbraň dole, to je hrozný. Pane bože, kdo by myslel takovouhle zbraň. Au, au, au. Kill. Ale jako to, co z toho může být tady dobrý. Netrefil. Kill. Myslím, že to tady může být i docela pěkné. Kill. To je dobrý. Tak jako ono, když jsi neviditelný, tak jako... Není to špatný. Ne, to je zase ten, ty kráso. Já nevím, ty vole, kdo si bere takovýhle zbraně. Je hrozný. Bože, to je příšerný. Ne. Ne. Tak mířit nahoru, kdyby tu šel. Ne, hodíme mu tam něco na parádu. Tomu se chci pomstit taky. Ne, tomu se nepomstím. Ježiš, to je hrozný tohle. Jak se jmenuje? Player něco. Zabil mě už třikrát jako. A umřel jsem třikrát. Taky dobrý, jako má všechny moje killy. Aha, zrovna mi ho zabili.
Ne, tomu se ani já nepomstím, jako jo. No, konečně jsem se mu taky pomstil. Kill. Chcípni. Ne, netrefil, počkat. Ne, to šel se nějaký z boku, to jsem se nehlídal, no. Blbý je, že když tady vystřelím, tak jsem zase jakoby viditelný vždycky, no. Ale tak, zase to by to bylo moc, moc lehký. Ale jo, tak myslím si, že to docela killíme, jako 8-4. Spíky se zase trošku i sypou, by se dalo říct, si myslím. Tady někdo běžel dolů. Ne, nestihl jsem. Škoda, škoda. Pojď sem, počkej, já jsem tam viděl, jak to tam probliklo. Au, ne z boku. Vystřel. No, konečně. No, že těch životů mám, že? Hop, ne, nikoho to nezabilo. Ale to jsem docela čekal. No, tady ta bitva byla zase tak krátká. Už jsem z toho hází vždycky, co jsem jich krátkých bitev. Ačkej, vím, že tam střílí moc. Ježiši, ten má štěstí. No, konečně. Ne, to, kdybych vystřelil, tak jsem ho zabil. Už jsem to měl i namířený, dobře, ale tak nevadí, no. Zase nás to hodilo do krátký bitvy. Ale jako tady to každý proti každému i s tím sniperem docela jde, jako. Oni si nějak nestěžují. Jo, jenom se tady občas do tohohle trefit. Jo, trefit. Říkám, trefit se. To je základ. Ve střílečka. No, to nikdo nečekal. No, hoďte mě doprostřed bitvy, víš co. Počkej, tam to asi zabiju ještě, než to skončí. Ne! Ach jo. Tak, to naštve. Jo, a taky mě to naštvalo. No, už se chvilku jsem stál, protože se nevidí to. Ne? Počkat, ještě mám 3 sekundy, tam toho si chci zabít. A nezabiju. A tam šel, tam toho jsem taky chtěl zabít, nevadí. No, tam ten s tou divnou zbraní je první, no. Ale 10-7, nejsem si, že není špatný. Moc hám to išlo. Dáme si ještě asi jednu, aby jsme si pořádně naexpili. Co se... Furt nic. Oni možná tam nějaký Češi jsou, jenže oni ani nestihnou tu. No, když vidíte, byla tohle krátká bitva, jo, takže vemte si, kdyby to byla 10-minutová bitka, jako bitva, jako by, tak bychom dostali tak tohle. Takže ještě je to tak na 2 bitvy a dlouhý. No, takže já bych mohl, dáme si ještě jednu. A... Ne, takhle. Dáme si ještě jednu. S ním. Opět na týhle, klidně každý proti každému. A nebo to dáme random. A mapu ale z tuhle. Tak, teď si to vyexpíme. A prostě v příštím díle, já si to nějak zahraju teda za kamerou. A už bychom toho levelu snad mohli dosáhnout a pak bychom třeba dlouho snipera neměli už. Že jsme si někoho hráli hodně. A bylo to kvůli tomu, aby jsme dosáhli toho levelu a pak už to bude v pohodě, budeme mít lepší zbraně. To bude zase stát další prachy, ale tak. Co se dá dělat? Tak, snipera ještě a co to bylo za Team Deathmatch? Jo, Team Deathmatch je tady Red Team. Tak jo, a obsazování toho pointu, ale je tu jenom jeden, je to jenom ten královský. A máme ho, jo, máme ho my, dobrý. No tak jako, tady ten královský je docela dobrý, když jste sniper, protože to vlastně zajdete sem a když vám to chtějí obsadit, tak jim to prostě jednoduše ho zabijete. No vidíte, že už tam je. Ale já tam na něj teď nevidím, teď on střílí tady po mně. Dobrý, kill. Tím pádem je tady ten útek trochu. No, dobré. Tamhle je zatím, viděl jsem ho tam. Teď už je, ne, to je on náš. Dobrý, už to máme, už tam není. Hop, kill. Nechtěl bych. Tak, hop, pojď. Pojď sem.
Dobrý, headshot, 1700 jsem mu ubral snad, nebo nějak tak. To musí bolet. Počkat, tam přijde, že jde. Jo, tam jeden jde. No nevadí, kašla na něj. Kdy se mě nemusel všimnout. Tak. Počkáme, hele, už jde. Dobrý kill. Tady je trošku víc, ne? A netrefil. Netrefil. Já nemám granát, aha. Taky netrefil, no. Dobrý, zabil ho a jeden tam je, no. Zabij ho, zabij ho. Jo, dobrý, obsazujem to, zabil ho. A tamhle je. Ne, on na mě míří. Dobrý. No, takhle, když vidíte, že na vás míří, tak ani nesmíte už moc mířit, prostě vystřelit co nejdřív, jinak zemřete. Dá trošku risk. Dobrý. Dá, dělají jako docela blbost, teď víš, že jsem tady a furt jako nic nedělají. Normálně, kdybych věděl, že už mě tak každý už jsem tady tak dvakrát zabil. A kdybych věděl, oni ví, že jsem tady, tak už by jsem snad měl jít a zabít mě, že jo. Já jsem od té doby neměl pozici. A to sniper by měl občas měnit, protože jinak potom ví, kde se stojí, že jo. Se divím, že jako, nechci to zakřiknout, jo, ale jako vím, že každou chvíli někdo už přijde a no, už na mě střílí. Dobrý, zabil. A já mám jeden život mám. Tady mám jeden život, tak jako tady se třeba obrana vyplatila. Ne, to by bylo mrtvý jak dávno. Jako jeden život, to jsem se nikdy neměl. Ještě. Tak jako to je docela jako dobrý. Tady mi někdo zabírá pozici, to se mi nelíbí. To si potom bereme, no. Takový, že si obíráme o killy. Tak jde tam jeden. Dobrý, nestih si, co? A já na to si počkám. Dobrý, taky to nestih. Oh, dali jsme si 10 killů za sebou. A jsme nejlepší. Chtěl jsem říct, že máme skóre 10-0. Kdybych já se nechlubil, tak jsem ho třeba i zabil. Ale tak dosáhli jsme toho 10 skill. Za to jsou dobrý body, což se nám teď obzvlášť hodí ty body, že jo? Nám, jo? A on zabil. Tam na to si potkám na tu chodbičku. To mi chodí trošku víc. Dobrý kill. Přebiju, když můžu. Tak, čekáme si, až se někdo vyběhne. Tak, super. A pojď. A, jsem schovaný zatím. A, teď jsem ho asi trochu naštval, že mám obranu. To musí naštvat. Pojď, ještě pojď. A, už ho zabil. No. Ale já mám 10 životů, tak to je asi to. Normálně by mě zabil, kdybych neměl obranu. Jo, a to nejvíc naštve, když takhle se snadně propočítáte s tím, že ho zabijete na jednu ránu, že jo. A ono nic. To musí naštvat ta obrana. Ne, vystřel! Hej, jak to, že já jsem do něj vystřelil dvě rány a on nezemřel? Ale proč jako? Já jsem do něj střelil dvě rány a on nic. A na mapě je jakože furt, jo, ha, má to jako buggy, jako tak. Tak nic. Byl jako nějaký, nebo já jsem nějaký ping, on, no to je jedno. A on po mně nějaký střílel, že jo, taky mi se neudělal. A jo, dobrý, zabil aspoň někdo jiný. Oh, kill, můj, už mi ho chtěl vzít. A docela se tady dobře snajpří, obzvlášť tady na té mapě, proto ji mám rád. Já rád snajpřím. Celkově, od té doby, co hraju tuhle hru, tak jsem se objevil snajpra. A to je snad jediná střílečka, kde mě baví být snajprem, jako. Teď mě někdo zabil. Já jsem to nehlídal. Vy jste ho možná viděli. Ale já si myslím, že i tak máme dobrý skóre. Jsme zemřeli tak 4x, ne? 3x dokonce. Furt jsme první, máme 250. Jako jistě skóre, což je dobrý. Díky tomu 5 skill jsme měli, potom jsme měli 10 skill. Tak díky tomu máme dobrý skóre. Ne, to měl být můj kill. Hej, něco po mně střílí. On to ošklivě po mně střílí. Hej, oni to mají, jak to? Jo, vidím ho tam.
Jo, a vede jako tým náš i tak jako. Pojď ještě vykoukni. Tak, vykouk. Dík, že jsi vykouk, že jsi prozradil, jsi mě střílel. Tak. Nikdo nejde, bacha. A on sem hodí ten granát taky. Oh, ubral jsem mu 5 životů tím granátem, což teda zase není moc, ale aspoň z něho potom budu mít assist. Už jde, hele. A kill, nestih si co. Ne, teď mě zabil taky, škoda, škoda. Už tak, už ho mě dostiví, jako kolik koukám, že vždycky tam se tam vyběhnul ten balkon, už míří na mě. Takže už jako o mě hodně ví, no. A tak to je jasný. A já o tebe věděl taky, sice to dlouho trvalo, než jsem vystřelil, ale dobře. Ale hlavní, že jsem ho zabil, ne? Hej, obsaďte ten point, jako tady budeme čekat ještě hodně dlouho, nebo o to už končí vlastně. Buď musíte mít 200, anebo... Hej, zase, to mě střelil a zase, no, teď mě zabil teda. Ale i tak střelil do mě a nic, no, to musí nasrat. A to má nějakou docela i dobrou. To musí naštvat. Ne, škoda. Dobrý kill. Tak. Tak, prostě zblízká, na fera to jako do něj nastřelí místo. Tak, dobrý, máme to super. Teď jsem na ne své pozici. Ne, ho nevidím, ne, on měl jako dlouho, jsem to čekal, no. Jak jsem to měl v tom daleko hledu, to je jako dosti divný. Ale furt jsme první, jsme lepší než jejich nejlepší, takže 17-6, si myslím, že v pohodě, 300 bodů, super, jako myslím si, že levely postoupí hodně, což je super. A super, postoupili opravdu hodně. Takže ještě jedna bitva a měli bychom to. Oh, ještě tady to se nám otevře. Ale my jsme dostali obranu, jej. Sice ji máme koupenou. Moc děkuji. Jo, dobře. Tak jo, no. No. To by bylo pro tento let's play všechno. Nevím, jak je to s dílkou, nemám opět stopky. Tady to dávám tak, že dám tak vždycky 3 bitvy a tak, odhaduju to. Takže nevím, jestli to má 15 minut, nebo jestli to má půl hodiny. Prostě balistik bude takhle vždycky náhodně. A já si myslím, že to vždycky stačí takhle. Takže já se s váma rozloučím, pokud se vám video líbilo, dejte video lajkem. Popřípadě dejte odběr a uvidíme se zase někdy dalšího videa. Čau.